Takže máme tu další update, co jsem udělal na autě. Udělal jsem takový stoleček, protože tady předtím bylo jakoby takový sezení a ne úplně dobrý to bylo. Takže ještě bylo navíc potřeba vyřešit, kam se dá pitná voda a tohleto. Jsem trošku nemocný, to si chápete. Nicméně mě to nezastaví od práce, abych dělal dál. Takže vám to ukážu teď, co jsem tady vymyslel. Je to vlastně stůl, takhle, tady se to ještě musíte ráda vymyslet. Tady bude noha, aby se to dalo takhle otvírat. A tady bude pitná voda. Tady dole, tam je třeba prostor, já nevím, na boty nebo na nějaký bordel. Tamhle nezávislý topení. To tam bohužel musí zůstat, prostě to jakoby předělávat nebudu, nebo tohleto, ale ten stůl, ten byl potřeba, protože když někde třeba na cestě, nebo když si někam pojedu, tak abych mohl stříhat videa, nebo se třeba najíst, když bude pršet, tak mě není nikam chodit ven, nebo takhle. Navíc to je třeba tady, když by se vařilo, což já vařit neumím, to lidi, co mě znají, tak to moc dobře vědí. Tak třeba tady bude další jakoby odkládací stůl třeba, což je jakoby důležitý, si myslím. No a prostě takhle se to zavře, tady to bude na magnet, aby se to neotvíralo za jízdy. Celý se to potáhne do takovýhle šedý, ono to nejde moc vidět, do té folie prostě tamhle, co mám. No a bude to hezký, si myslím. Ještě přemýšlím, že tady udělám, tam zase vidíte hezký plakát, sednu takhle, že tady udělám jakoby takovou tajnou přihrádku na, já nevím, na notebook nebo na něco, prostě jenom takhle dám ještě to, nastavím to a otevírací a že to nebude vidět, že to vlastně bude zároveň tady s tím, což by se prodloužilo vlastně tady s ještě další odkládací plocha, což si myslím, že by nemusel být úplně špatný. Jinak lepení folií, co jsem dělal tamhle to včera, ten spodek, tak to je něco jako šílenýho, to se musí dělat ve dvou, to sám asi nedám. Takže jsem zvědavý, kdo mi s tím pomůže. No, co dál? Asi nic. Asi jedu domů, jedu hrát GTAčko 3, co jsem si stáhnul včera na P4. A ještě vlastně jednu věc tady mám novou, což je tady ten spínač, takhle, to se bude teda měnit, ale jsou to ledkový vlastně světla, protože tady bylo jenom tady to světlo. A to je jako nic moc, no. Takže jsem dával ledky ještě. Ono svítí takhle hezky. Ještě bych chtěl dát ledku tady pod to, aby to svítilo a nahoru, aby tam bylo světlo, takže tak. Ale to se bude asi ještě měnit, protože ten strop se bude taky ještě předělávat, takže to jenom takový jako provizorní zatím. Máme tady menší update, mám tady dneska pomoc trošičku, já doufám, že to bude slyšet, protože jsem to dal docela nahrál z to rádio, to nevadí, ale přijel mi pomoc tady David. Čau kamarádi. A jak už jsem mohl asi v minulém videu asi jakoby slyšet, tak budeme tapetovat, takže jdeme na to. Takže přáli jste si, abych jako víc akce točil ty tady videa, tak David mi s tím tady pomůže, když je tady, jak bych to sám nedal. Takže teďko odmontováváme tady to čelo z té sedací soupravy, aby jsme to mohli potáhnout nebo potapetovat. Takhle hezky, co jsme udělali tady to. To je jako musí práce. Úplně, takže jeden takhle, no a tady to vyndáme celý, vyndali jsme zámek. No, už mě bolí záda. Život montéra. Třeba mi klepnou. Který tam montuješ ten spodní? Tyhle, ten vůbec nejde ven. Jako. Jestli to půjde vůbec vyndat, jako. Vždycky dobrý poznatek je k tomu dávat si to všechno dohromady a do opočenského jogurtu, protože pak to postrácíte jako já a je to špatný. No. Takže tak. Opočenský jogurt, když tak sponzorný tady. Možná je dobrý, když něco montujete, vyndat si ten bordel z toho, no, ale... Když je to bordel z originální Westfále, tak to mi taky nevyndalo. To je moje signature, ta. Čekuj. Měl se dačka? Danča. Danč. No, máš na festiáky, ne? Ty velké stavy. No. Na bušty a tak, když je dál. Takže tady to se nám nepodařilo vyndat, takže to děláme na tom a možná to jde i líp. Jakoby, na prasáky to děláme. No, ale jde to jakoby možná líp takhle jakoby z toho vyhánět ty bubliny a tak. Že to je přece jenom to. Takže jedem jak páni. Menší update opět, co jsme udělali.
máme hotovo stoleček, vyklápěcí, takhle, tam ještě se musí udělat nožička, ale myslím si, že dobrá práce. A udělali jsme tady vlastně tady to, jakoby, no ten polep prostě, tady přijde ještě taková lišta, to musím dotřít, protože ta je omlácená a jinak si myslím, že to vypadá hodně dobře. Neřekněte, že to neladí s tím šelměním, úplně libově. Je to bomba úplně, tak vybral, jsem pak spoko. Takže to, pak se musí udělat ještě tady ta linka vlastně a tohle. Tak jenom pro představu pro vás, jo. Potřebujeme takovejhle zhruba otvor a máme tady takovejhle. Takže to bude docela jakoby problém. Takže to musíme odříznout nějak takhle, akorát mě štve, že tady vlastně zůstanou díry potom původně a s tím asi nic moc nenadělám. Stejným časem bych to chtěl asi přečalounit tohleto, ale to až jako to nehoří zatím. Zachováme zatím původní tady ten, nebo seženeme prostě jiný, stojí to balík hrozně, protože se to nedá sehnat. Ale nějak to prostě upravíme tak, aby jsme se narvali vlastně takovýhle nějaký reprák, já nevím, zhruba takhle asi. Akorát, jak jsem říkal, je tady problém hrozně s tou klíčkou na to otevírání. Škoda, že to nemá elektriku, což v té době asi moc jako nejelo. A ukážu vám, jak to vypadá ve finále, jako jo. Takže takhle. Nebudu dávat přesto žádnou krytku, asi nic, ale funguje to všechno. Akorát tady prostě to chce nějaký jakoby těsnění, aby to nevypadalo tak jako trapácky, ale myslím si, že to funguje dobře. Hraje to hlavně dobře, ty dveře jsou teďko dobře vystužený a bomba, protože já si potrpím fakt na hodně dobrý jakoby zvuk, jo. Když to hraje jako tamhle ty původní, takhle vzadu, tamhle co jsou jak tam visí, tak to jsou papíráky, je to úplně hrozný, jo. Takže s tím se nedalo jezdit, já jsem jezdil s tím bosem normálně na palubovce, tady mám takový zlepšovák, jo. Takže to, parádička, víš co. No a jdeme asi řezat, pilovat, všechno. Reprák máme upravený, už se tam vejde, je to poměrně dost velký reprák, jak jsem říkal, je to spasato, takže ten má daleko jakoby hlubší dveře, takže se to muselo prostě upravit. Teď naletujeme nebo napájíme drát, pak to spojíme v autě a bude to. Takže teď pro vás mám takovej tip, jestli chcete si vystužit dveře, nebo spíš jakoby odrezonovat dveře. Prodávají na, já nevím, na různých stránkách, které se zabývají hudbou do auta a tady to, tak prodávají takový pásy. Jsou hrozně moc drahý, zhruba takovýhle pás stojí asi 250. Ale přišel jsem na to, že, nebo prostě byl jsem v kutilských potřebách, a.k.a. Obi, Baumax a takhle. A našel jsem tam, přímo abych vám to přečetl, střešní bitumenový pás. Což jako je de facto úplně to samý, jo. Dá se to dobře tvarovat, když se to nahřeje i to a má to hlavně samolepící tu na druhé straně, takže s tím vystužíme dveře a nebudu tady rezonovat a tohleto, takže to má i lepší zvuk, když na to zaťukáte nebo tohleto, protože tamhle ty dveře už jsou udělané, já si to vyzkouším ještě možná, jo, že to půjde tady zavřít. Tak to teďko budeme dělat, nařežete si to a máte toho 10 metrů, takhle 10 centiáků na 10 metrů toho je. A stálo to tuším 500, takže hodně jakoby cheap varianta, ale splní to úplně to stejně, takže to je to jenom takový tip pro vás, že jste někdy chtěli si potunit káru. Tak já vám to teda ukážu, jo. Zkusíme to, jestli to bude slyšet, já nevím, jestli to bude slyšet, jo. Takže tady ty dveře už jsou udělaný a zvuk mají asi takovejhle. Všude jsem to dával, jo. A teď se koukneme na ty, které nejsou udělaný. Je to dost takovej plechovej zvuk. Myslím teda, já doufám, že to jde slyšet, protože je to fakt znát v reálu, takhle ne z toho videa, je to znát bohodně jako. Takže jdeme na to. Takže máme vylepeno, je to úplně bravurní, jsem trošku zašpiněnej, ale myslím si, že super jako, takže máme tady, takže takhle, tady bude reprák. Tady to samý,
No a takhle je to udělaný celý až tady dolů. Takhle. Takže máme tady rozbitý reprák, jakoby tady to, co to spojuje, tak aby to nechrastilo, tak to musíme trošku slepit. Uvidíme, vyzkoušíme to, na tom už nic není co zkazit. Vememe si sekundový lepidlo a zkusíme to zalepit. Tak já nevím, jestli to bude vidět. Takhle asi to vypadá, může napřed. A zkusíme to zalepit teda. Jestli to půjde, to nevím. Zatím to schne a vypadá to docela i dobře, nejde to ani tolik poznat, nevím, jestli to půjde vidět. To je sluníčko. Nevím, jestli to vidíte, ale jo, člověče, asi to jde. Takže jsme zachránili asi reprák. Takže repráky nám krásně hrajou, už to ne, no, nechrastí. Vám to ukážu, čekat. Půjde vidět, tady je to lepený. Tady to si nevšímejte, to je prasácky zapojený zatím jenom. Dobrý plakát mimochodem dáme, jo, to jste si všimli už určitě na začátku, takže tak. Tak hoši, máme ho tlubu. To, no tady dojde jaké sluníčko. Takhle to vypadá, tady se to musí nějak prostě vymyslet ještě okolo toho. A myslím si, že je to hodně dobrý na to. Takže tady dozadu ještě přijdou místo tady těch rastítek, co tady jsou původní, tak přijdou ty, co měly být vepředu. Takže tak a myslím si, že to bude hrát o dost líp a ještě časem, možná ještě o něco dřív, přijde subwoofer přímo tady pod to, tady je takový úložný prostor, takže tady pod seď bude zhruba subwoofer. Takže uvidíme, jak to bude hrát. Zatím teďko to hraje fakt dobře, jsem s tím fakt spokojený. Takže tohle to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám video líbilo, zase minulý díl měl hrozně velký ohlas, takže proto jsem v tom tak nějak začal pokračovat. Budu rád, když to nasdílíte mezi svý přátelé na Facebooku nebo já nevím kde, na Twitteru a tak. Samozřejmě sledujte mě na mých sociálních sítích, což je Facebook, Twitter a tak, linky jsou dole. To by bylo asi tak všechno, takže těším se na vás u dalšího dílu, mějte se hezky a čau. Máme tady další update práce na transportéru. Teďko už mám dolakovaný teda díl, to samý podlahu, teďko děláme novou podlahu a zateplení komplet.